My jsme Proká a tohle je náš nový showroom. Vítejte v Technologickém dvoře. Jsme největším partnerem Sapely v jižních Čechách. Na ploše 350 m2 najdete sortiment skleněných prvků, akustických příček, dveří a zárubní. Náš obchodní tým jsou zkušení profesionálové, kteří vyslechnou vaše představy a provedou vás celou cestou od prvotní poptávky až po finální realizaci. Element skla. Jeden z hlavních sortimentů naší firmy. Naši kolegové z týmu konstruktérů, techniků a montážníků dokáží splnit i ty nejnáročnější výzvy. Dřevěné dveře Sapely. Velký výběr atypických vzorků. Široký sortiment materiálů, jako jsou například dýha, vysokotlaký laminát nebo voštinové dveře. Možnost si virtuálně prohlédnout až z 3 milionů kombinací. Zde je náš kreativní koutek, plánovací studio. Najdete zde vzorky dekorů, klik a zárubní a s obchodní referentkou si můžete doutvořit představu o svých vysněných dveřích. Přijďte se k nám osobně přesvědčit.